Přišel mi balíček, je tam něco živého, takže musím být opatrná, ale pojďme si ho otevřít. Ono to asi znělo zvláštně, když jsem řekla, že je tam něco živého, ale ono tam fakt je něco živého, no. Tady je to, co je tam živé. Jsou to mravenci. Objednala jsem si mravenčí farmu. No a tady je ta samotná mravenčí farma, taková malinká, bude mi tady stát v mém růžku s rostlinama. Ještě tady mám různé věci, které jsou potřeba pro mravence. Krmivo, pipety, ozdůbky, krása. Takže píseček. Kamínky. Formikárium je ready a teďka tam jdu přidat samotný mravence. Nějakou dobu bude trvat, než se tam všichni ubytujou, protože nejdřív tam jdou dělníci, aby prozkoumali to prostředí. Potom tam nastoupí královna, přetahají si tam ty larvy svoje a ubytují se úplně. Táňo, proč máš mravenčí farmu doma? Se můžete zeptat. Můj kamarád Vláďa si založil společnost s prodejem právě mravenčích farm a já jsem se takhle rozhodla ho podpořit. Objednala jsem si malinkou farmu, abych si to vyzkoušela, zní to zajímavě. Není o to třeba za stolik pečovat, takže je to super. Takže pokud chcete, tak svoji mravenčí farmu můžete mít i vy. Tady označím jeho profil. Tyjo, oni už tam lezou normálně. Po nějaké době jim tam hodím ještě nějaké ozdůbky a teďka jim tam dám krmivo. Mimochodem tolik krmiva vystačí prej na půl roku. Pro tady ten unboxing je to ode mě všechno. Dejte mi vědět do komentářů, jestli chcete nějaký update. Zatím se mějte, pa.